Proč se dneska konalo toto diskusní setkání tady na magistrátu v Mostě? Tak je to jednoduché, protože samozřejmě vnímáme současný stav v návrzích legislativy a především teda u toho návrhu plošného obědu zdarma do škol a mateřských škol. A protože těch argumentů, podnětů a teď i těch posledních návrhů je i ze strany jednotlivých ministerstev hodně, tak i já sama jsem si potřebovala už udělat trošku jasno v rámci té argumentace a vlastně i toho pohledu, tak jak to vnímají především, nebo by vnímali především základní mateřské školy, potažmo třeba i další dotčené organizace. A proto jsem požádala vlastně ty dotčené subjekty, aby jsme se dneska jejich zástupci setkali na tomto kulatém diskuzním stole a řekli jsme si prostě jejich pohledy a jejich vůbec nějakou praxi a jak vnímají třeba i tento návrh, který dneska v rámci politických návrhů běží. Kdo se tady dneska vůbec sešel? Tak já musím, že jsem moc ráda, že jsou tady, že tady byli dneska zástupci základní škol a mateřských škol v Mostě, že opravdu přišli i zástupci školského odboru a samozřejmě přišli i zástupci sociálního odboru Ústeckého kraje, za který jsem vděčná. Byla nebo slíbila účast i zástupkyně společnosti Women for Women, přes které v současné době vlastně jdou ty projektové finance obědy do škol, ale bohužel nedorazila ze zdravotních důvodů. To znamená, že nějaké části jsme se mohli dozvědět i z pohledu právě této organizace, tak jak to funguje do této chvíle. Každopádně ty podněty od těch ředitelů, jak mateřských škol, tak základních škol byly opravdu velmi, velmi dobré a mluvili opravdu z praxe. Já jsem ráda, že jsem toto setkání uskutečnila, protože i vlastně ty návrhy, které vzešly z dnešní diskuze, budeme dál používat a budeme ty podněty předávat na ministerstvo školství i na ministerstvo práce a sociálních věcí a samozřejmě potažmo budeme informovat další politiky, kteří mají co dočinění s přípravou té legislativy.